Ahoj, já jsem alternativní Flexo. Co budu tady dělat? Kdo to ví? Každopádně, se podíváme tam. Pak tam. A možná i tam. Jo? Proč? He, takže, tohle vážení je smaragdia. A jak jsem v hlavní sérii řekl, blíží se konec první řady vesmírných inženýrů. A já navrhuji, aby druhá začínala právě na smaragdy, ale úplně od začátku, že? Tady vidíte to, co Flexo dělá, když nenatáčí. No, hraje vesmírné inženýry. Jak jinak bych nahrál 800 hodin, víc jak 800 hodin v této hře, kdybych jenom natáčel, že jo? Tak, tady vidíte už všechno, co jsem zde stačil postavit. Takže máme tady základnu se 7 rafinériemi. 7 rafinérií. Nějaké ty montéry, industriální, i kterým se dá samozřejmě přidat více těchto urychlovacích modulů, s tím, že tady samozřejmě ještě se dají přidat tady nahoře. Tak vás tady trochu provedem. Takže tady je ošetřovna. Zde vidíte masivní sklady. Zde nouzový, tedy respektive raketoplán. Silver. Proč? K tomu se dostanem. Zde mám svoje první vozítko. Tady na smaragdy. Žebřík je z druhé strany samozřejmě. A ze zadu. S tímhle jsem jezdil všude těžit. Ručně. Tak. Samozřejmě potřebné vybavení zde. Nádržek, vodní kyslík, hele, generátor, schody, řídící křeslo, pěkný výhled dopředu, je. Zde nákladový kontejner, nějaké ty baterie, tady, taková plošina, že? Čím já jsem počítal, že to tady nějak víc rozšířím, nebo tak, jo, ale tady jsou ty šepříky, co jsem říkal, že jsou vzadu, ale ono hlavně, abych nemusel pokaždý líst dovnitř, tak tady je konektor šikovně, přes který se to spal dovnitř, a pak tady na té plošině, kde už to vlastně není. Tady někde byla roura, na kterou jsem to dokoval. A tohle, vážení, tohle je pracovní název zatím létající těžič. No. Flying Miner, ale de facto je to Krtek 3, jo, Krtek 3. Tak, co bych tak ještě řekl? Samozřejmě si převedeme, jak Krtek funguje, respektive představíme si ho celého, takže myslím, že kolem 8., 9. nebo tak nějak mezi 8. a 10. epizodou první řady vesmírných inženýrů, kterou jsem natočil, jsem stavěl prvního Krtka, toho modrýho malýho Krtka. A ten fungoval tak, že létal primárně vodorovně, ale když chtěl těžit, musel se překlopit do svislé polohy. Což znamenalo, že musel mít silné motory jak pro let dopředu, tedy respektive vztlakové motory, aby ho udrželi, když je plný. Je. Musel mít silné motory i pro zpětný chod, protože samozřejmě předkem byl zabořený do země, tak aby byl schopen tu díru opustit, tak musel mít silné motory. Což teda zabíralo spoustu místa na konstrukci. Tudíž Krtek 3
který je opět stavěn pro pozemní těžbu. Ne jako Krtek 2, který je stavěn pro vesmírnou těžbu. V případě této konstrukce, ono překlápění z vodorovna do svisle, teda z horizontálního do vertikálního režimu, tady toto odpadá. Krtek 3 lítá pouze ve vertikální poloze. Čímž došlo ušetření, uspoření vlastně, že nemusí být tolik silných motorů, respektive jejich polovina de facto, jo. Protože, jak vidíte, je potřeba pro to, aby to uneslo plný tento kontejner. Ono je to tak jako jen tak. Nezapomeňte, že na Smaragdy je silnější gravitace. Tady to ukazuje 1,1, ale myslím, že by tady mělo být 1,1. Každopádně je tady o 10% silnější gravitace. Tak. Proto musí být tyto silné motory. Což mě přivádí k myšlence. Kdybych věděl, jak to bude obtížné, tedy respektive pro ty motory. Pardon. Tak bych asi udělal pohon na vodík, což by vlastně akorát by se to navýšilo o ty nádrže, aby bylo palivo pro trysky, že jo. Tak a tady můžete vidět vlastně vývojové fáze. Fáze 1. Je test fáze 1. Test fáze 2, kde jsem přidal vzadu nějaký motor. Což samozřejmě nestačilo. A tady konečně je fáze číslo 3, což vidíte před sebou. Rovněž jsem přidával ty motory pro ostatní směry, jo. S tím, že jsem zjistil, že ty spaliny, které poškozují vše, co je pod nimi, tryskají prostě jenom z toho prostředku, tady odsaď. Fuj, štědrý večer. Takže, proto je tady ta skříňka dálkového ovládání na tomhle místě, a ne zde, protože tady proud spalin, že tu věc ničil, že jo. Dále tu máme vodíkovou nádrž, a vodíkový generátor energie pro výrobu elektriky, protože když jsem to postavil, baterie je zde dost, ale jak jistě všichni víte, možná, když je postavili, když jsou nové, tak je v nich jenom trocha energie. Je v nich jen trocha energie a bylo potřeba je dobít. No, což byl ten problém. Jak to dobít, že? Tak samozřejmě tady byly ještě solární panely, jsem si sem dal, aby se to jako dobíjelo. A právě jsem tady postavil ten vodíkový motor a to furt jako bylo pořád málo. Bylo to pořád málo. Trvalo to dlouho a já jsem to potřeboval vyzkoušet, abych vychytal ty konstrukční chyby, že jo? No. A tady se dostáváme, proč jsem musel zbastlit tento nouzový raketoplán. Že jak jistě tady se, počkej, kde on je, tady je, někde je, musí ty být. Někde je reaktor. A tu jeden uranový reaktor, jo, on je tady schovaný, tady je reaktor. Takže jsem potřeboval co? Uran. No, a uran je pouze na asteroidech. Takže bylo potřeba sestrojit toto. Toto. To si ukážeme, jak to lítá samozřejmě. Ale vy jste určitě zvědaví, jak lítá létající těžič. Je blbý, že se nám to pokazilo počasí, že jo. Tak, já se podívám na to, kolik je to ve skladech. Čili ten je plnej, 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 plnej.
Tenhle ne, do toho se ještě dá něco nacpat, do toho taky, do tohohle taky a ten poslední je plný. Tak, to by bylo. No. Tohle je docela pitomé počasí, zrovna pro tu demonstraci, ale. No. Vlastně i pro let toho raketoplánu, jo. Samozřejmě neletěl bych až na oběžnou dráhu, že jo. To by trvalo dlouho. Ale zrovna teď, kurva, doháje. Ne. Tak ještě si můžeme říct nějakou vychytávku, že tady, že? Tady je sice bez zavřeného ohledí. Aha, mě to nic nedělá. V tomhle případě, počkej. Já myslím, že mi to, jo, už mi to ubližuje, jo. Nemůže tady být ale bez otevřené, bez uzavřené helmy. Ale vzduch tady je, že? Vzduch tady je. S tím, že kyslík nebyla potřeba vyrábět, i když tady mám generátor na výrobu kyslíku a vodíku, ale máme tady vzduchotechniku. A jak jsem vám možná někdy říkal, má to docela dobrou funkci. Ono stačí napojit to na nádrž s kyslíkem a zapnout odsávání. A samozřejmě nějaké dveře, co vedou ven, že? A vzduchotechnika nasává vzduch z okolí a cpe to do té nádrže. Takže co se týče kyslíku, jsme v pohodě. Kurva, to je jako z udělání. Člověk chce proletět. Ona je zrovna taková slota. Nebo je špatné počasí. Počkej, mám pocit, že už se to utišuje. Aha. Slunce. Vstaň, slunce spanilé. A zaplaš lunu, jež stejně žálí, že je mnohem krásnější než ona. Takže toliko Shakespeare, neboli třesoucí hruška, třesavá hruška, třesohruška. A jdem to vyzkoušet. Takže, co se nám tak hodí nejvíc? Nejvíc se nám hodí železovádění. Železo, železo, železo. Takže nahodím motor. Oddokujem. To je vlastně první zkouška s těmi přidanými motory, s těmi pro směr dopředu, dozadu a doleva, dozadu, prostě doleva, doprava, dopředu, dozadu. Takže víte, že se to otáčí docela hbitě. Ale je dobré udržovat to ve vodorovné poloze, že ano. Víte, že je to prázdný zatím, že? Takže se to pohybuje poměrně hybitě na to, jak je to neohrabaná konstrukce. Tak, kde já mám jaké železo? Tady je iron. Klesněme. Čili já si myslím, stůj, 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 setrvačnost je náš nepřítel. Tak, tady je železo pod námi přímo. Čehož můžeme využít. A je tu i kobalt, ten teda moc nepotřebujeme. Tak my si poletíme takto. S tím, že. Aha. Slétneme zde. Au. My totiž potřebujeme hlavně sebrat to železo, že jo. A na to potřebuji vidět, jak jsme hluboko de facto, že jo.
Takže my máme totiž dálkové ovládání, je? Tak si popoletím ještě dopředu. Jdu tam. Že tady vidíte, nebo možná moc dobře nevidíte, ale je tam železná žíla pod námi. Takže nejdřív dáme odtěžit tu horní vrstvu. Samozřejmě máme vyhazovač, jo, takže přebytečný kámen můžeme vyhodit. Ještě trochu za mnou, pojď. Tak, teď přepneme na těžbu. Tak, mrknu na inventář, ale... Takže máme co? To železo, to moc se nabralo, ty vole. Jak to? Tam žádný není. Jo, takhle, my jsme se k němu teprve dostali. Železo je tady. No, výborně, tak ještě můžeme níže. Níže, kleznout níže, počkej, já si můžu stoupnout nějak bezpečně sem. Potom sledovat. Takhle, budu na to čučet. Znovu si přebereme kontrolu. Aktivujeme vyhazovač radši už. Tak, to tady zaparkujeme. Vrkujeme na inventář. Počkej, co to je? My jsme to železo netrefili, nebo co? Je protože to je konektor, krucinál. Já potřebuji kontajner, jsi tady. No, kurňa. Už máme plno. Tak, máme plno železa. Takže tím pádem ten vyhazovač můžu vypnout. Tak, odpojíme se od něj. Tak. Že i kamení využijem samozřejmě, že jo. Tak, ale teď už to nepoletí tak svižně jako předtím. Tak, hned jak poznám, kde je základna. Tak tam vyrazíme. Fojí, jak se to vleče jako šnegle. Nicméně, vidíte, že to unesem. Bez problému. Ono ty, vlastně ty motory prosměr dopředu a dozadu a vlevo a vpravo se vlastně zdvojnásobily de facto, jo. Jo, počkej, nezatáčej. Taky zkontroluji, jak nám to zpomaluje. O, nesmíme moc zrychlit, protože pak bychom to neubrzdili, že? Zavčasu, že? A to vlastně letíš. Základna je tamhle troubo. No, teď chvilku, než se to kompenzuje, ale. Jsme trvačnost. Jste viděli, když jsme letěli tam. Jak bylo těžké. Uřídit, jak bylo těžké uřídit Katka trojku, ale s pracovním názvem teda Flying Miner. Takže až rozjedu druhou řadu vesmírných inženýrů, tak tahle potvora bude na vodík, ale
Což bude vlastně dvakrát vyšší, než je to teď. Bude to vyšší o ty nádrže samozřejmě, že? Tak, už mě hledači zpomalujem, protože pak bychom to nemuseli ubrzdit. Takže ještě zahájíme úhybný manévr, ale ono pomůže, když se trochu jakoby zakloníme, že? A tak zastav mi. Tak. Poleťme dopředu. Tak, klesnem. Takže teď vážíme asi 2 miliony 231 a 961 kilo. Tolik. 2231 tun. Letí. Což je opravdu science fiction, protože... Uj. Potřebujeme se zadokovat sem. Ještě někde šikovně se postavíme. Zase ho ovládneme. Energie by mělo být dost. Jaderný reaktor funguje, to je fajn. Ten nám dává dost. Ještě na 47 minut. Radši co udem, ale... Aj! To věděl. Tady jsme vidíte, jak je to dálkový ovládání praktický, ale... Musím říct, že je to velmi praktický. Ale zase na to musíte celou dobu vidět, že jo, takže... Což je jako, to je jediná nevýhoda, jo. Ale když se tam instaluje nějaká kamera, že, palubní, že, takže jako... Bych se mohl koukat prostřednictvím kamery. Tak. A zadokovat. Vypnu motory. Vypnu reaktor, ten už není potřeba, aby běžel. Tak, a jelikož je všecko plný a rafinérky mají pořád co dělat. Jde vyzkoušet raketoplán. Tak, zaženou motory. Já jsem ale urazil ty solární panely tam. Nevadí. To bylo schválně, že? Takže tady, dáli. Tady široko daleko v tom údolí není led, že jo? No vlastně je. Ale malé ložisko. Ale tady, kam teď mířím, tam je ledu dost. A vidíte, že to létá poměrně hbitě, že jo. Taky to létá na vodík, že jo. A ne na atmosférické trysky, že ano.
Ty by nám byly ve vesmíru k ničemu, že jo? Takže teď začne mírně klesat. A ještě si můžeme sebrat ten neznámý signál na závěr, že jo? No, co se týče série Medieval Engineers, tak doufám, že stihnu natočit taky další epizodu, ale ani neslibuju, protože jako po těch šichtách navíc. Tohle z toho, po těch šichtách navíc jako jsem docela vyšťavený, že, takže jako nevím, jestli to dám, tyjo. A tady to růžové. Tohle to růžové je led. Je to zvláštní, ale na smaragdy je led růžový. No, růžový, no, takový. Možná cihlově oranžový, ne? On je takový jako. Já nevím, kdyby se zmrazili o mletý maso nebo tak něco. Ono vůbec, jako když se podíváte na tu skálu, ale. Tak vypadá tak nějak biologicky, ono jak se leskne, že? Tak to vypadá jako kusy nějakého masa, tyjo, pomletýho. To je jak ve skornu, tyjo. No, takže máme tady růžový led. Všude je led, všude se nám ozývá, že je tady led. Tak je tady nikl a hořčík, ale ten je hluboko, že jo, někde pod tím ledem. No a tady jsme krtkem vydloubli nějaký led. Ledu máme dost. A teď si proskoumáme ten neznámý signál. Máme na to pouhých 7 minut. Evidentně. Za pokladem. Vezmeme to prudce nad kaňonem. Paliva máme dost. Čili budeme kopírovat terén. Přece jenom nerad bych tady ty oranžové stromy kvůli nějak jako pocuchal. Nebo si o ně něco ulomil, že jo, ono jako. Radši to neskoušet, ale. Ono takový upadlý motor, že? Jsem tak nějak slyšel, že to ovlivní ty letové vlastnosti, že jo. Že jako bez motoru se fakt nedá lítat, že jo. Tam budem. Přistaneme na této mítině. Máme tady další ložiska ledu, křemíku. Teď dělám. Počkej. Ne. Ty máš motor pod sebou, že jo? Prevíte. A jestli by nám uletěl. Je potřeba na to vidět. Ale.
doufal, že už neuletíš, vole. Kravská vrtačka. Vstá, krado prdele. Ty si ze mě děláš prdel. A zbytek, ať roztrhají vlci. Bleh. No nic. Tak, kde domov můj? Tamhle někde. Tak, leďme do kanionu, vole. Použij sílu, Luku. Letíme. Tak, já s tím nebudu dokovat teďkon, to si dedukuju až po natáčení. Jsem myslel, že tam něco je, ono tam nic není, ale... Tak, ale jakož víme, ale, že se nám pomocí... Nevím, proč jsem vytáhl svádečku. Nevadí. Máme tady salutování, to by mělo fungovat vždycky, ale... Tak. Zaparkováno. Tak, nějaký pěkný pohled. Třeba takto. A s tímto bych se s vámi rozloučil. Ahoj!